Čau, es, ahoj. Musím se na začátek omluvit, že jsem teďko nevydal video, protože umírám. Chytil jsem chlapskou nemoc, rýmičku, nebo nějakou angínu, nebo něco takového. Takže zkrátka, bohužel, jsem teďko nebyl úplně při smyslech na to, abych sednul k počítači, nebo ještě líp před kameru a natočil pro vás video. Ale dneska, protože mi dneska dorazil balík, tak jsem se přemohl. A jdeme na to! O co v dnešním videu půjde? Ještě než, já vím, už jsem řekl jdeme na to, ale ještě než pustím intro, tak stačíte kliknout na odběr, protože díky tomu vám neunikne žádný další video a hlavně se díky tomu brzy, a fakt, že brzy, dozvíte, jaký chystám takový jako aspoň malej merch pro vás. Určitě se nezapomeňte podívat i na můj Instagram, anebo na stránku Buy Me a Coffee, kterou já jsem si pojal trošičku po svým Buy Me a Beer. Tam mi nejenže můžete přispět na moji tvorbu, čímž mi uděláte obrovskou radost, ale jednak právě taky na téhle stránce, na tom Buy Me a Beer, bude brzy ten merch. Ne, že by tam byl k dispozici, ale to vám v následujících videích podrobně vysvětlím. Půjde o to, že jsem si objednal několik věcí z webu knihy Dobrovský. A protože tam nemají jenom knížky, ale taky hůlky, tak dnešní video bude zaměřený na Harryho Pottera. Převlíkat a jdeme na to! Dámy a pánové, dobrý večer. Dneska mám chuť moderovat, až bych brečel. A právě z toho důvodu to teď zahájíme. Já jsem nedávno začal znovu od úplně prvního dílu číst všechny Harry Pottery. Což je taky dobrý, protože několik informací jsem třeba zapomněl, takže teď se je znovu dozvídám a znovu mě překvapujou. Detektivky od Agáty Christie mám už skoro celý, co vidíte tady za mnou v poličce, vy to možná nevidíte. Není podstatný, ale už je vám skoro celý přečtený, nebo skoro všechny přečtený, tak jsem si pořídil jednu do Foroty, Agáta Christie, Plavý kůň. Což je mimochodem skoro až hororový, o čemž vlastně vypovídá ten pentagram, který je na tom jako nakreslený. I když mě teď tak napadá, on to možná není pentagram. Pentagram je šesticípej, ne? No protože pentagram jako takovej se kreslit nesmí. A jo, ať. Protože zrovna byla nějaká výprodej, tak jsem si řekl, že si přečtu něco o seriálu Chalupáři. A pokud jste třeba neviděli video mých top 10 seriálů, na který koukám a tak dále, Chalupáři tam sice nejsou, ale kdybych měl udělat nějaký seznam top 10 českých seriálů, tak je tam rozhodně zařadím. A v téhle knižce, krom obsazení rozhovorů, fotek z natáčení, je prostě spousta dalších zajímavostí a no Ježíš Mariana, to se těším. Stejně tak se těším na tuhle knížku. Přátelé, dámy a pánové, Přátelé jsou můj top seriál dnešní doby. Moment. Teď jsem si sundal make-up. A na Přátelé tudíž strašně rád koukám. Ještě pořád je nemám dokoukaný a vlastně jsem ještě ani neviděl tu nejnovější v uvozovkách epizodu. Ona to vlastně není epizoda, spíš je to takový filmík po asi 11, 12 letech, možná 15, nevím, kdy se Přátelé znovu sejdou. Chtěl jsem vám natočit svoji jako reakci na ten trailer, co vyšel, jo. Jenomže já jsem u toho brečel, takže jsem ve finále řekl, že to jako nevydám. No. Tak Bohužel, každopádně aspoň v téhle knížce, která je absolutně bezobrázková, což mě kapku zaráží, protože když to nemá obrázky, tak se to nedá číst, ale nevadí, možná by se vám taky někomu líbila, takže určitě doporučuju, ale teď už pojďme na toho Harryho Pottera. Ještě malá vsuvka, k tomu přišla zadarmo tato knížka, protože to byl nákup na 800, což za chvilku uvidíte. Tak přišla tahle ta knížka Pokémon Go zadarmo. No. Neautorizovaný průvodce hrou. Co to znamená neautorizovaný? Že to prostě jako napsal kdokoliv, asi tak jako já teďko ten Harry Potter diář, že jo? Harry Potter diář uvidíte už v následujícím videu s akcí Button. Takže pokud nevíte, o co jde v akci Button,
Tak ještě než přejdu k tomu Harrymu Potterovi, bože, tak klikněte na tenhle playlist a všechno o akci Button se dozvíte. Tyhle dvě hůlky, z nichž jedna stála 5 kilo. Dobře, teď jsou teda ve slevě za 400, ale až po tom, co jsem 2 koupil. Tak tohle jsou misterky. Misterky z profesorské série. Můžeme získat následující hůlky. Protože na tomhle byste to neviděli, tak vám je dám tadyhle jako s obrázkem. Můžeme získat Elder Wand, neboli bezovou hůlku, což doufám, že nezískáme, protože ta tady za mnou leží. Takže tu bych si tam opravdu nepřál mít. Hůlku Filiuse Kratiknota. Můžeme získat hůlku Remuse Lupina. Minervy McGonagallový, kterou jsme mimochodem vyráběli v Dajajaj Harryho Pottera. Hůlku Alastora Moodyho, Horácia Křiklana. Severuse Snape'a no... Moment, jo. Tady mám Severuse Snape'a, a tudíž doufám, že tady ho nemám. Kdyby jo, tak to budu muset s někým vykšeftovat. Pomonu Prýtovou a Sibylu Trelawneyovou. Ke každý týhletý hůlce z týhletý profesorský mystery série máte i takový jako stojánek. Je to strašně super. Teda minimálně to tak vypadá. Ještě než rozbalíme tu první, pojďme si říct, který bych chtěl. Ty, který bych nechtěl, to už víme. Kromě Snape'a a Brumbála, protože ty mám, tak asi se mi úplně nelíbí třeba hůlka Remuse Lupina. Jo, taková jako no. Alastora Moodyho je taky vyloženě hnusná, takže tu taky ne. Chtěl bych buď Minervu McGonagallovou, profesora Kratiknota, toho bych hodně chtěl. A možná Horácia Křiklana. Mám tady 2 balíky, což znamená, že mám 2 různé šance na to, abych získal aspoň nějakou z těch, kterou chci. Dostáváme se do prvního balíku. Dobrý, a stále nevíme, kterou tu hůlku vlastně máme. Kudy do ní? Tudy. Vytáhnu a hned zjistíme. Dámy a pánové, je tam! Je tam hůlka Filiuse Kratiknota. Kde je ten stojánek? Tady je! Tak. Tady máme stojánek jeho s pírkem. Nicméně ten pro tuhle chvíli není tak moc důležitý. Než si prohlídneme hůlku, tak Nikča mi ho se skládá. Dámy a pánové, mám ji tady. Je až neuvěřitelný, že jsem opravdu měl štěstí na to, že tam ta hůlka je. Vypadá jednak naprosto fantasticky, taková jako hodně specifická, víš? V Dajajaj ji prostě nevyrobíš. A je teda jako oproti třeba té Snapeově hůlce fakt jako strašně lehká. Tato je fakt těžká a tato je hrozně lehká. Je to zvláštní. Vejškově jsou teda naprosto stejný, přece jenom je to víceméně ta samá kolekce. Teď si zkusíme, jak bude vypadat, když ji zapíchneme do podstavce. Hůlka Filiuse Kratiknota. Fakt to takhle patří. Yeah. Tak jako jo, ale... Tak nevím, buď bude takhle vystavená. Tak to zapomeň. Takže nebude. Tak jedině, že ji tu opět takhle jako položím, ale ta je opravdu nádherná. Tu jako, tu jsem hodně chtěl. A má i krásný ten stojánek Filius Flitwick Wingardium Leviosa. První vyšla, tak co ta druhá? Dámy a pánové. Do tý se moc nedá dostat. Tak to ty vole! Na to, tahám. Ty vole, co to je? Ještě je to hůlka. Dobrý, tak mě to prozradil stojánek. Tady je Mandragora, což znamená, že tohle to musí být hůlka Pomony Prýtové. Čiky to. Rozbito. A my se opět zase znova jedině podíváme na hůlku. Hele, ale ona je pěkná. Taková vlastně jako hrozně obyčejná, že kdybychom si ji chtěli vyrobit v Dajajaj, tak to vlastně můžeme klidně zkusit. Trojbarevná dokonce, ten ta rukojeť má jinou barvu než tohleto. Trošku. Ale vlastně, jak moc je jednoduchá,
tak v tom je krása. Prostě, když si třeba vemu, že takovýmu kratiknotovi se musela opravdu držet hrozně blbě, protože to jako, ačkoliv je fakt nádherná, tak jako taková neforemná do ruky, tak tohle prostě chytíš, takhle jo. Čári, mári! Kdybyste chtěli, já jsem se vlastně na to ptal už v popisku videa, když jsem si poprvé začal hrát s efektama, což znamená recenze na WandaVision. Tak v popisku toho videa jsem se ptal, jestli byste třeba chtěli udělat video, nebo abych já natočil video Harry Potter v reálném světě. Nebo třeba i Marvel v reálném světě, ale v tuhle chvíli se bavíme o Harry Potterovi, což znamená, že se ptám znovu a vy mi to prosím napište do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsme třeba já proti Chiquitě nebo nějakýmu jinému Potterheadovi, Potterfanouškovi a takhle, aby jsme proti sobě zkrátka posílali nějaký kouzla a vytvářeli efekty, třeba bych ho zvednul, víš, něco takového, uvidíme. Vy mi to dejte vědět. Takže tohle jsou moje dvě náhodné hůlky z dnešního videa, ale ovšem, aby to ještě nebylo všechno. Doufám, že máte čas. Já jo, já se válím doma, akorát... No co, musím být trošičku... Tak vás ještě malinko zdržím. Mám ještě jednu hůlku, která ale není náhodná. Tu jsem si objednal rovnou, protože už po ní fakt dlouho prahnu. Poznali jste určitě, no aby ne, když je tady vepředu, hůlka Hermiony Grangerový. Pojďme se na ní podívat. Tak sobě teda nemá stojánek, nicméně má aspoň 3D záložku. A i záložka vypadá fantasticky. Ona Hermiona vypadá fantasticky, takže... Čekaj to, co je? Hůlka Hermiony Grangerový. Já se teda přiznám, že jsem si vlastně vždycky myslel, to kde jsou, že Hermionina hůlka je zlatá, proto když jsme ji dělali v Dajajaj, tak jsme ji udělali zlatou. Nicméně tady je to tak jako na porovnání, hele, on v tom není až takový rozdíl. Ne! Je naprosto fantastická, takhle si položím náš výrobek a tady bude Origoš z Noble Collection. Podívejte se na něj, ukážu vám ho samozřejmě tak jako vždycky v detailu. A já musím říct, že je to takový na hovno, no. Čekal jsem od toho trošičku víc, možná právě díky tomu, nebo možná kvůli tomu, že jsem po té hůlce tak dlouho prahnul, tak jsem očekával, že bude taková jako, taková srdcovka, víš? Moc ne. Moc ne, když si ji porovnám, se kterou mám porovnat, no s Harryho třeba. Tak tohle je takový, Harryho hůlka je prostě jako hůlka a tohle je takový jako... No, taková moc tlustá teda, to je první taková jako překvapující vada. Ono i když to porovnám s kratiknotem, ale ne, asi jo, asi z týhletý kolekce ho prostě tlustý budou. Oni možná i ve filmu jsou tlustý, já nevím, že jo, ale... No nevadí, tyhle ty tři hůlky, tuhle ne, jsme si dneska rozbalili. A pokud se vám to líbilo, pokud se vám líbily ty hůlky, i pokud se vám líbilo provedení mého videa, nezapomeňte dát odběr, like, nějaký pěkný komentář a já se budu těšit, že se zase sejdeme zdraví u nějakého dalšího. Mějte se pěkně, čau, ahoj!